Dobré ráno, vážení přátelé, vítám vás na dnešní ranní procházce tady po mé zahrádce. Dneska jsem vás nevyvedla nikam na Dobřičovské skály, ani Ferdinandovské skály, ani do kopců jsem vás nevzala, ani do větrného prostředí, ale jsme pouze tady na mojí zahrádce a jdu s bioodpadem, takže tímto bych vás chtěla pozdravit a říct vám ještě nějaké věci. Tím, jak jsem vás požádala o tu malinkatou drobnůstku, jestli byste byli tak hodní a nepsali mě na můj messenger, tak se začaly šířit otázky, kam teda máte dávat otázky. A já bych vám k tomu chtěla říct takovou věc. Takliže máte nějakou otázku a opravdu se bojíte, tak jak píšete, že dneska se všechno sleduje a všichni vás sledují na videích a že když tu otázku napíšete pod to video, tak všichni budou vědět, že to je vaše otázka, potom budou vědět, že to je odpověď k vám a máte to všichni takové jako hodně složité prostě. Takže dobrá, takže jenom rozšíříme to, co jsem řekla. Pokud máte nějakou otázku, tak mi ji můžete napsat do messengeru. A pokud byste chtěli psát o čepici nebo o tom, kde třeba se točí to video nebo cokoliv jiného, tak jak mi píšete, tak zkrátka o tom už si napište pod video, anebo se to nikdy nedozvíte. Takže pokud budete chtít nějaký námět na povídání, tak můžete. No a tímto se otevírá vlastně pro mě otázka, na kterou bych vám chtěla odpovědět. Ohromné množství lidí z vašich dotazů mám takový pocit, že máte pořád pocit, že vás někdo kontroluje, že pořád s váma nějakým způsobem někdo manipuluje. Máme tady různé kamery, máme tady různé, já nevím co, zkrátka máte pocit, že vás pořád někdo kontroluje. A taky, že když byste napsali tu otázku, tak ona by se tam objevila a všichni by věděli, že jste to vy a tak. No, k tomu vám můžu říct asi tolik. Dokud ještě nežijete v pravdě, tak samozřejmě tyhle ty otázky jsou pro vás na denním pořádku, protože potřebujete, aby vlastně ty lži nebo nepravdy, nebo ne celé pravdy toho okolí, aby se vám tam zazračily a odpovědi, které by vlastně přišly, tak by se jako kdyby vás dotýkaly a měli byste pocit, že to ostatní všechno ví. Víte, jakmile se noříte více a více do sebe, jakmile začínáte více a více rozumět tady tomuto stvoření, jakým způsobem funguje, jakým způsobem tady vzkvete, jakým způsobem se vlastně tvoří realita, tak čím dál tím víc budete upouštět tady od těchto otázek, které vás vlastně šikanují ohromným způsobem, omezují, nedávají vám možnost růst na srdci a dělají tu věc, že stále spoustu věcí schováváte pod koberec. Je potřeba si uvědomit jednu jednoduchou záležitost. Tou jednou jednoduchou záležitostí je přiznání si toho a uvědomění si toho, že jsme jednota. Všichni jsme jedno. Každá myšlenka, která vám projde, každá myšlenka. Čikuliku, ahoj, Čiky, lásku moje, co ty tady děláš? Pojď, půjdeš se mnou? No, lásko. Takže chtěla jsem vám říct, že... Kde jsem to, bože, skončila? Aha. Každá myšlenka, která vlastně je vámi projevená, je už tady a dá se kdykoliv načíst. Proč je tam právě uvědomění té jednoty? Vždyť my jsme všichni z jednoty. Je to jako, když si to představíte jako obraz, jako pucle, které má prostě 7,5 miliard kousků. To pucle, které má 7,5 miliard kousků, je pořád jeden obraz pucle. Ale těch 7
miliard kousků, spadne na zem a jde prožívat tady tuhle tu realitu. Je nemyslitelné, abyste vůbec vám prošla myšlenka, že není jakoukoliv myšlenku možno načíst. Tohle je základ, přes který dokud se přes něj nepřehoupnete, tak pořád budete mít pocit kontroly. Pořád budete mít pocit kontroly. Teď už vzniká taková paranoia, že nejenom, že už máme kontrolu, že nás prostě pocit, že nás kontrolují jako rodiče nebo já nevím co, ale už máme pocit, že nás kontroluje tady stát v Messengeru a tak dál ve zprávách. Ano, z jedné úrovně je tady tohleto pravda. Nepopírám, tohleto se děje. Ale je potřeba si uvědomit, kde je jádro toho pudla. To jádro toho pudla je skováno tam, že my si tuhle tu myšlenku neseme. A jakmile si tuhle tu myšlenku neseme, tak ona nutně musí být projevena. A proto je projevena. V tom je celé kouzlo naší reality, tak jak ta realita teďka vypadá. Takže je potřeba vejít do pravdy. To, co vám pořád říkám. V momentě, kdy vejdete do pravdy, tak tahle pravda se otevírá, obnaží vás až na kost a potom je vám úplně jedno, co ostatní ví nebo neví. Vůbec to neřešíte, vůbec se tady tím nezabýváte. Už to přestane být pro vás otázkou. Protože ta vnitřní svoboda, pravda a láska je váma obtečená a je vám úplně jedno, co vlastně, na co přišli ostatní. Protože ten váš život cností a pravdy je jediný život, který můžete tady žít a který je k něčemu dobrý. Život, který je plný lží, schovek a úkrytů, vás drží v prostoru zajetí. V prostoru zajetí první čakry, to znamená materiálního prostoru, v prostoru zajetí druhé čakry, to znamená nějakých oplzlostí, sexuálních záležitostí, kdy nevíte sami, co se sebou a ten sexuální pud a tlak tam prostě je, ale moc si s ním nevíte rady. Nebo je to v tom mocenském prostoru, kdy si musíte dokazovat, kdo jste, co jste, jak jste šikovní a já nevím co. Takže zase se vrátíme do jediné mojí prosby, kterou vlastně na vás mám celá tahle ta videa. Buďte pravdiví sami k sobě. Tohleto bohatě stačí, aby celé stvoření mohlo žít a dýchat v harmonii, míru, v klidu a v pohodě. Bohatě tohle stačí. A pamatujte si, že všechny schovky, které děláte, jsou tu jenom pro váš nekomfort, abyste se cítili nějakým způsobem omezovaní. Protože ten, kdo něco tají, tak má pocit, že ostatní to hledají. A samozřejmě oni to naleznou, protože je to tady v tom prostoru celého tady toho stvoření. Ty myšlenky tady lítají a každý jsme čitelní. Tak odhoďte už tady tyhle ty zatěžující balasty. Vždyť ta pravda, jak se ukazuje tady v tom prostoru, dnes tady, jak je ohromně silná světelná doba, tak propaluje všechny lži a odkrývá všechny pravdy. Proto se vám dějou tyhle ty věci. Proto se vám děje to, že se boří jedna věc za druhou ve vašem životě. Poděkujte za každou, neboť se děje právě proto, právě a jenom proto, že váš duch vás vede k pravdě. Teď podívejte se. Dneska je tady kousíček před Vánocema a já tady chodím po té zahrádce. A podívejte se, jak tady ještě mám životodárnou třeba řebříček. Jo, tady je řebříček, který pořád si můžete nazbírat a můžete ho posnídat. Tam v tom je život, v tom je láska, v tom je radost, v tom je živá informace, kterou si můžete vzít. Žádná rostlina, která tady je, vám nelže. Natrhejte si tyhle ty věci. Jsou tady ještě k mání.
Chodím si ráno každý den do supermarketu, přidám si k tomu jedno, dvě jablíčka, rozmíchám si to a vznikne z toho vynikající nápoj, vonavý, nádherný, plný života, plný informací. A proto ty informace mám. Proto ty informace jsou ve mně. Proto za mnou chodíte a já vás učím, jakým způsobem s nima pracovat. Ale vy všichni, kteří u mě studujete, víte, že jediný, když já vás přijmu, je to, že si řeknete ano životu, jste odvážní a jste ochotní zhodit vaše masky. Protože jinak je zbytečné, abyste se kolem mě pohybovali. Abyste nějakým způsobem platili za moje informace. Je to zbytečné. Však mě znáte, řeknu vám, příště už nechoďte. Jsem na vás tvrdá a já už jsem taková. Tak mě tak berte. A buďte pravdiví. Buďte radostní z té pravdy, že se odkrývá a propaluje všechna lež. A uděláte kvantové skoky dopředu. Ty, pro které váš duch tady přišel. Mějte se krásně a přeji vám rychlé stoupání po duchovní spirále. A miluju vás.